Dne 12. července jsme navštívili v Heřmani soutěž hasičů a já mám vedle sebe pana starostu Heřmaně a mám na něj dvě krátké otázky. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Já bych se vás ráda zeptala, jak se tato soutěž jmenuje. Je to soutěž, ta letošní je sdružená jako okresková soutěž a zároveň soutěž o pořad starosty obce. A můžu se ptát, kolik družstev a z jakých vesnic soutěží? Je to 6 družstev a jsou to tady z těch vesnic, které patří pod okrese Kestřany. Takže jestli můžete vyjmenovat, prosím. No, Kestřany, Dobev, Heřmaň, Putim, Zátaví, Štětice, Ražice. Já vám děkuji za toto krátkou a třeba se ještě někdy uvidíme. Mějte se. Díky. What's going on? Dámy a pánové, dovolte mi, aby jsme provedli vyhodnocení dnešní okrskové soutěže. Nejdřív vyhodnotíme ženy. Na prvním místě se umístily ženy SDH Putin. Požádal bych starostu obecního úřadu pana Bečváře, aby předal diplomy a pohár. A v mužích SDA Heřmán jako domácí a SDA Putin měli neplatný pokus, takže dostanou diplom za účast. Tak bych prosil
domácí a chutně mi, aby si přišli převzít diplom. Na třetím místě časem 47,06 se umístilo družstvo z Ražic. Na druhém místě časem 33,59 se umístilo družstvo Štětic. Na prvním místě časem 32,94 se umístilo družstvo Zátaví. Takže vítězové okrskového kola postupují v příštím roce do okresního kola. Takže to by bylo vyhodnocení. Věřím tomu, že soutěž proběhla tak, jak proběhla. Já bych jenom vám poděkoval za účast, poděkoval bych panu Hovorkovi a dále bych poděkoval starostovi obecního úřadu Heřmaň za krásné poháry, které věnoval soutěžním družstvům. Toť vše a předávám slovo starostovi. Já bych chtěl všem poděkovat za účast, že jste se k nám dostavili do Heřmaně, i když ne všem se to povedlo podle svých představ. Znova děkuju a doufám zase za rok, že se sejdeme, zase, že přijedete k nám na pohár. Děkuju. Takže bych požádal velitele, aby velel rozchod. Družstvo Anonymovel, pozor, rozchod. A dále bych požádal kapelu, aby začala hrát.